Ahoj všem. Gang, nebo prostě gangy. Pořád slyšíme, že v Americe je spousta gangů. Páchají zločiny a dělají opravdu nebezpečné věci. Ale jen málo kdy vidíme členy těchto gangů nebo jejich vůdce přímo v soudní síni. A právě proto jsem vám dnes přinesl reakce členů gangů během soudních procesů. Martinez, Manuel, Josie a Antonio, to jsou členové gangu Trinitarios. Doufám, že to jméno vyslovuju správně. Tihle lidé zaútočili na 15letého chlapce a b***li ho, dokud nedýchal. Prosili je o milost. Ale nikdo z nich se nezastavil. V roce 2018 vyšel Alessandro z domu kamaráda, který bydlel ve stejné čtvrti jako tenhle gang. Vracel se domů, když si všiml 4 aut, která ho začala sledovat, a taky několika lidí, kteří ho honili pěšky. Na záznamu z kamery je vidět, že hned po odchodu mluvil po telefonu a pak najednou začal utíkat. Všiml si, že ho někdo pronásleduje, jenže oni si mysleli, že je členem konkurenčního gangu. Alessandro vběhl do supermarketu, celý vyděšený. Snažil se schovat u pokladny. Pokladník si ho hned všiml a vyšel k němu. Alessandro se bál, že si o něm myslí, že je zloděj, a snažil se mu to vysvětlit. Jenže v tu chvíli dovnitř vešel jeden z pronásledovatelů, uviděl Alessandra, jak se skrývá, a zavolal ostatní. Na videu si můžete všimnout. Muž v červeném měl v ruce dlouhou ostrou dýku. Všichni členové gangu měli podobné, nebo ještě delší zbraně. Vtrhli do obchodu, popadli Alessandra a násilím ho vytáhli ven. Ten křičel, co jsem udělal? A prosil, aby ho nechali být. Venku na něj bez jediného slova zaútočili. A pak ho nechali ležet. Alessandro ještě volal na lidi kolem tebe, zavolejte policii. A víte, co je na tom nejhorší? Lidé to všechno viděli. Místo, aby mu pomohli, jen stáli, dívali se a natáčeli. Říkalo se dokonce, že poblíž stáli i policisté a také nic neudělali. Když řekneme, že běžní lidé nemají jak zasáhnout, dá se to pochopit. Ale policie? Ti mají zbraně. Stačilo by jednou vypalit do vzduchu a všichni by se rozutekli. Alessandro se i přes zranění snažil doběhnout do nejbližší nemocnice. Jenže nedokázal to, zhroutil se uprostřed cesty a zemřel. Když policie později prohlédla záznamy z kamer, identifikovala pachatele a všechny zatkla. U soudu se ukázalo, že Alessandro nebyl členem žádného gangu, byl úplně nevinný a nikdo z útočníků toho nelitoval. Naopak před kamerami dělali gangové posunky a gesta, jako by byli na oslavě. Nakonec byli všichni odsouzeni k doživotnímu vězení bez možnosti podmínky. Je to strašné. Život mladého člověka, který neměl s gangy vůbec nic společného. Ztracený jen proto, že si ho někdo spletl. A i když zjistili, že udělali chybu, nelitovali. Jaký to je člověk, který dokáže něco takového? Ďábel v lidské podobě. To je asi ten nejpřesnější popis. Luis Bacamantes. Luis ukončil život 2 policistů v Kalifornii. Podle policejních zpráv v roce 2014 spáchal několik násilných trestných činů. Loupeže, zastrašování a mezi nimi zabil 2 policisty. Stalo se to takto. Policista si všiml Luisova auta zaparkovaného u hotelu a šel ho prohlédnout. Luis u auta zrovna nebyl. Když ale dorazil k autu a uviděl policii, přišel zpátky a vystřelil policistovi přímo do hlavy. Okamžitě mu ukončil život. Potom ukradl jiné auto a ujel do jiného státu, kde zastřelil dalšího policistu. Po těchto činech byl zatčen. Když nastal čas prvního soudního jednání, choval se naprosto bez lítosti. Nadával soudkyni a působil, jako by pro něj bylo normální, že jsou lidé mrtví. Říkal věci jako nepamatuji si to, nechci to dělat, musím odtud pryč. Pak něco mumlal o tom, co si pamatuje, a dokonce prohlásil, že uteče z vězení a zabije víc lidí. Říkal to s hrdostí. Na finálním slyšení se smál rodině obětí, tleskal jim a posílal jim polibky, všechno z jediné příčiny, nenávisti. Když mu soudkyně oznámila verdikt, zakřičel jako by slyšel nějakou skvělou zprávu. Po odsouzení k doživotnímu trestu, když odcházel, ještě pronesl, zabiju ještě víc lidí. Insane, vůdce motorkářského gangu. Případ, kdy muž jménem Richard dříve patřil k motorkářskému gangu Insane, ale nakonec odešel a začal pracovat s kamiony.
Jednoho dne ho náhodou uviděl právě vůdce Insane a vystřelil na něj. Richard řídil. Kulka ho minula o fous. Richard to nahlásil. Policie už měla další důkazy proti vůdci, takže na jejich sídlo udělala razii a zatkla několik členů, včetně samotného vůdce. U soudu působil vůdce velmi klidně. Přiznal, že střílel na veřejném místě. A protože přiznal vinu, měl trest mírnější. Na posledním jednání přišli členové jeho gangu. Když byl odsouzen na 5 let a soud mu navíc zakázal po dobu 8 let kontaktovat nebo obtěžovat Richarda a po 5 letech měl být na dozoru dalších 10 let, soudkyně se ho zeptala, zda má něco na srdci. Klidně řekl ne. To ukazuje, jak umí takový člověk hrát, jak se má chovat, aby si trestně zhoršil. Christopher, 33 let. Byl to obchodník s nelegálními látkami. Krátce přestal prodávat a žil normálním životem, ale zdálo se, že se vrátil na jednu poslední dohodu s gangem a ta dohoda se stala jeho poslední. Christopher jednal s mužem jménem Gibson, členem gangu Ginstas Diablos. Když členové gangu začali Christophera hledat, zjistili, že dřív spolupracoval s policií a udal některé dílery. Někdo poslal dívku, která měla Christophera vylákat do Gibsonova bytu. Jakmile tam dorazil, napadli ho, mučili a pak zavraždili. Jeho tělo naložili do auta a vyhodili za železniční stanici. Když policie objevila tělo, okamžitě provedla razii v Gibsonově bytě. Našli tam 5 lidí, kteří se na tom činu podíleli a všechny zatkli. Zjistili, že potom, co tělo odvezli a odhodili, se gang vrátil zpátky do stejného bytu. A krev tam byla úplně všude, ani se neobtěžovali to uklidit. Právník pak vystoupil před novináři a řekl, že to, co udělali, je jasný vzkaz. Vzkaz pro každého, kdo by se je pokusil zradit. Myslel tím všechny, kdo zpívají, kdo promluví o tom, že co gang dělá. Takovému člověku by udělali přesně to samé. Nakonec byli všichni členové gangu odsouzeni k doživotnímu vězení. Děkuju. Že jste se dívali až do konce. Pokud vás zajímají podobná videa, nezapomeňte dát like, napsat komentář a přihlásit se k odběru, ať vám neuniknou další nová videa. Mějte se krásně. A zatím ahoj.